Kořeny fotbal golfu sahají hluboko do starověku. Napříč staletími se po celém světě odehrávaly sportovní aktivity na podobném principu. Moderní hra fotbal golf byla vyvinuta v Nizozemí roku 2009 a o 3 roky později vznikla Mezinárodní fotbal golfová federace. Hlavní předností fotbal golfu je spojení 2 celosvětově oblíbených sportů. Finanční a fyzická nenáročnost umožňuje provozovat tento sport takřka komukoliv, napříč všemi věkovými kategoriemi.